Nazdar lidi, já vás tady vítám u už 5. dílu na hru Pixel Wizard. Je to mega hra, už víte, co tady vlastně děláme, já jsem tady s mojí bráškou. A minule jsme skončili u 4, teďka jdeme teda do 5. Jo a mimochodem mám novou postavu. Už ninju budeme, už máme i ninju. Jo, ale tenhle je o něco lepší. Mám 4 životy konečně, je to fakt super. Já taky mám novou hru Black Ops. Ja. Je to podobné jako tohle, akorát tam se ze sekírkou a chodíš tam. A my tam mají toto. Je to fakt super hra podle mě. Zvuky radši stišuju fakt jako hodně, aby jsem byl slyšet vůbec ve videu. Ono. Ne, to nejde. To je vážně těžká hra. Tady po vás chodí duši nevidíte. No, pěkně jsou silní. Tak jdeme od začátku. Mě zpátky. Jde, ale buď ticha, jo. To možná, a ještě to mám novou hru. Je to úplně stejná jako těle. A ty bloky, a vlastně proč, nebo teda vám řeknu největší problém a nevím, proč se mi děje, ale já když prostě hraju, tak se mi hra vůbec neseká. Vůbec, jakože já teďka hraju a neseká se mi to, nevidím žádný lag. Ale ve videu ty lagy nevím, proč jsou. Buď natáčím přes ten Mobizen a je úplně na hovno, alebo jinak nevím. Výborně, tak 5 byla celkem jednoduchá. A půjdeme na 6, toho stínujeme docela dost. Jo, ale já jsem něco zapomněl, takže já si budu muset na chvilku stopnout videjko. Ještě tady zabijeme tyhle 3. Ještě tyhle 2. Jo, teďka to na chvilku stopnu. OK, jsem zpět. Já se musím skoro v každém videu dívat, kolik mám volno, protože mi to nejde přesunout na SD kartu, když mám 16 gigovou. 16 gigovou SD kartu a je to prostě na. To nejde proti těm blokům vůbec. V nějakém kopci to proti ním vůbec nejde, ale... Nechám to takto. Aby to bylo taky trošičku slyšet. Nejde prostě zabít. Na ně se bude muset nějak potichu. Nebo prostě stýlno. A podívejme se na to. Já jsem creeper, já jsem zapomněl, že tady má ten checkpoint. A ne, neptejte se, kde jsem nazbíral ty peníze, těch 4452. Už má se to peníze. Jedem. Teďka už budeme toto střílet. Výborně. 263 smrtí, jdeme na 7. A 7. kolo temnoty. Ne. Ale už mi zase padají peníze. Ne, já se chci jistit, Nedáte si mě! To nedám. OK, to nedám. Ale jo, pěkně. Pěkně, teďka jsem jdu dál.
Já chci opatrně. Tak jakože celkem... tak tyhle znám. Pak se samozřejmě můžeme podívat i na cirkus. Další, cože, tak jdeme na 8, to možná i stihneme celé v téhle části. Čau. No, to ne. No to ne. Co ne? Tak to ne. To budu celou dobu muset jít takto před něma, to je úplně na prd. Čekej, no. To vyskočím. Pěkně. Tady asi nebudeme zabíjet. Ne. Ne, já mám vlastně, už mám jenom 2 životy. Už jsem moc pozadu. Jsem tady. Tak tohle bylo hustý, jdeme na 9. To ještě. Vlk. Ten je mrtvý, pěkně. Ty lagy nevím, proč tam mám, já nevím proč prostě. Prostě možná to budu točit přes nějakou jináčí aplikaci, protože přes tohle to vůbec nejde. To bude nejlepší, prostě na té rovině se s váma nevyrovnají. Ne. Jedem nahoru. Co to bylo? To je nějaký krab. Teďka to o 100%, že tady to bude mít úplný lagy. Ale já vás chci zabít. Já nejdu bez toho, aniž bych je neměl zabít. Nemni. Co, tolik toho vydržíš? No, to je pěkný týpek, možná dáme i bose dneska. Co? Hele, 1500, no. 1015. Tak dáme 10 a tady by měl být boss. Je to boss. Aha. Mně se nesmí... Ne, aha, já musím... Boss. Tak tady to bude pěkně těžký. Je tady nějaký úplně silný boss. To je boss. Je po něm! A já ještě žiju. Tisíc 614. No. No to jde moc. My jsme dali bose. Ještě. Velmi dobře, tak ale já myslím, že bych to tady zakončil, protože já to nechci mít také jakože pomíchané. Ale můžeme se podívat do toho cirkusu. Já už jsem to tady hrál, samozřejmě, že jsem to moc nedal, ale my jdeme jenom tak si to... Jo, tady to bude mít, ale... Tady je... Těch diváků je tady hrozně moc. To jsou diváci. Jo. Vidíte, už jsem prohrál. No, myslím, že pro tenhle díl by to stačilo a teda nám zbývá už hodně málo, pak... Tak, finally I can take Nash the Wargoods, jo, díky stařečku si u mě už od první části už to tady máme odemknuté, toto nám zbývá, ale nevím, co mě bude čekat. Můžete taky něco Nevím, co mě bude čekat na 10. Ano, a tady je pak konec. Only go...
Jo, aha, takže tady je nějaké, ještě to si pak taky dáme, ale já bych to pro tenhle díl ukončil. Doufám, že se vám to líbilo a zatím čus.